Zdravíme všechny fotbalové faninky a fanoušky. V Uherském Hradišti a okolí panuje velice příjemný letní podvečer. Vánek pofukuje, teplota odpovídající. Doufejme, že k téhle náladě se přidají i fotbalisté Slovácka, kteří mají co dohánět v tomhle odvetném utkání s Fenerbahce Istanbul, protože před týdnem prohráli v Istanbulu 0-3, ale dnešek by mohl být takovým drobným důkazem toho, že naděje umírá poslední. Myslím si, že pro Slovácko je to velký svátek a bude se snažit vykřesat naději střelenou brankou, jakmile by se jí to podařilo i třeba v průběhu prvního poločasu a neinkasovalo by, tak by trochu vzrostla ta šance ještě se nějak pokusit o, řekněme, zázrak nebo prostě postup. My můžeme nahlédnout na to, jaká nálada panovala tady na Slovácku a třeba jaké starosti měl trenér Martin Svídek. Hodně tvrdý turecký oříšek čeká svěřence Martina Svědíka. Už jen fakt, že budou dohánět tříbrankové manko, ještě stěžuje absence dvou stabilních členů základní sestavy. Stopera Stanislava Hofmana nepustí do hry červená karta. Motor zálohy Marka Havlíka zastavil poraněný kotník. Marek Havlík je pro nás v podstatě nepostradatelný hráč. Na tom Fenerbahce tak to byl jediný hráč, který vlastně i plnil takový ty ofenzivní úkoly z hlediska vlastně přehledu na hřišti, nějaký přihrávky vlastně třeba za obranu. Výhodou Slovácka by měl být zaplněný stadion a možné podcenění od soupeře. Tak jsou to Turci a ti k tomu mají sklony, k tomu podceňování, takže si myslím, že určitě nějaké podcenění tam je. Už z toho důvodu, že vlastně už s náma jednou hráli. Určitou naději mohou dávat také ligové výsledky. Slovácko o víkendu vyhrálo bitvu s Hradcem Králové. To Fenerbahce zachraňovalo pondělní remízu s Umraniesporem až v nastaveném čase. Samozřejmě není to jednoduchý hrát takhle na dvou frontách, ale zvládli jsme to dobře, ten domácí zápas, jsme rádi a teďka se budeme soustředit na to Fenerbahce. Samozřejmě nálada je lepší, než když se prohraje, ale jak jsem říkal, ty evropské poháry jsou úplně něco jiného. V jakém složení Slovácko nastoupí do odvety proti Fenerbahce Istanbul, už nám ozřejmí asistent trenéra Josef Mucha. Pane Mucho, jak zaznělo v příspěvku, chybí vám Hofman a Havlík, dva členové základní sestavy, jak je tedy dnes nahradíte? Dobrý den, tak nahrazovat se bylo samozřejmě těžko, ale v záloze vlastně uděláme tu změnu rozestavení, kdy nastupujeme v jiném rozestavení v tříobrancovém systému a budeme chtět hrát hodně nahoře se třema útočníkama nahoře. Se třema útočníkama nahoře nastupuje Šašinka jako hrotový útočník, tak očekáváme, nebo můžeme očekávat od vás tady ofenzivní výkon? Určitě, budeme hrát hlavně začátek, budeme chtít chytit hodně ofenzivně, takže Šašinku budou doplňovat ať už Dan Holzer nebo Milan Petržela, takže budeme se snažit do toho vstoupit aktivně a věříme, že nám to přinese ovoce, tohle rozestavení. To tříbrankové manko je hodně náročné, co se týče šancí na postup. Kdyby náhodou nevyšel, tak co vy byste považoval za úspěch z dnešního utkání? Tak chceme odehrát lepší zápas, než jsme odehráli v Turecku, posunout se a těžko před zápasem říkat, ale samozřejmě budeme se snažit vstřelit první gól a trošku ty šance oživit, ale samozřejmě respektujeme sílu soupeře. Soupeř je velmi, velmi těžký, když tam v sestavě má pár změn, ale respektujeme ho sílu a budeme chtít určitě zvítězit. Tak kdo by nechtěl zvítězit, pochopitelně, když se jde hrát fotbal? Je pravda, že pro Slovácko to bude hodně těžká úloha. A na druhou stranu, když se člověk podívá na základní sestavu Fenerbahce, tak ta je víc jak z poloviny odlišná oproti tomu, jak turecký klub nastoupil v domácím utkání. Takže příležitost dostávají i další hráči, řekněme hráči z lavičky, což pochopitelně neznamená, že by byli nějak výrazně oslabeni, ale určitý signál to je. Tak já hlavně jsem hodně zvědavý na ten širší kádr Fenerbahce, protože ty hráči, kteří nastoupili na chvíli, tak bylo vidět, že taky jsou to fotbalisti herně vyspělí hráči a individuálně. Zároveň bych řekl, že mírná nesehranost může být trochu nějaká malá šance pro Slovácko. No, je pravda, že hosté si udělali takový docela příjemný výlet sem na Slovácko. Bydlí v Brně, na zdejším stadionu ani netrénovali, šli rovnou, nebo spíš přijeli rovnou na zápas. Uvidíme, v jakém módu nastoupí k zápasu jako takovému. Stadion bude asi ne úplně vyprodán, ale velice slušně zaplněn. A je jasné, že domácím nezbývá nic jiného, než dát co nejrychleji gól, aby
trošičku nahlodali sebevědomí hostí a zároveň sami sebe nakopli k nějakému pořádnému výkonu. Tak myslím si, že Slovácko může jít do toho utkání s čistou hlavou. Taky jsme slyšeli od asistenta Muchy, že budou napadat hodně vysoko. Tři útočníci agresivně dopředu, když ho Holcera nepovažují úplně za útočníka, i když hraje na té pozici teď. Jsem na to zvědav. Myslím si, že hlavně musí zahodit obavy a takovej strach a velký respekt, který byl vidět v tom prvním utkání. Je pravda, že inkasované góly si byly podobné jako vejce, i když jeden byl nebo padl po volném přímém kopu, ale předcházela tomu situace, která byla víceméně okopírovaná z těch gólových. Určitě to bude chtít hrát víc do těla, daleko důrazněji a hlavně marná sláva. Musí se podařit dát nějaký gól a upřímně s tím zatím mají hráči Slovácka dost problémy. No tak i trenér Svědík o tom mluvil, že nejsou úplně v topu a že to je dílem i pozdějšího doplnění hráčů. A tak říkám si, že to je škoda, protože když Slovácko má možnost hrát poháry, tak je škoda, že prostě nedokázali zesynchronizovat tu situaci, ale věřme, že dneska to dokáží překročit. Navíc nemusí to brát nějak tragicky, i kdyby se eventuálně nepodařilo dneska Fenerbahce zdolat a postoupit, protože pořád tady ještě zbývá šance na konferenční ligu, takže to nemusí být až takové nervy. Každopádně je to další prostě velice užitečná konfrontace na vysoký úrovni, protože Fenerbahce je dneska tým ve velké formě. Ve svém tradičním odění nastoupili hráči Slovácka a toto chce dát říci o týmu z Istanbulu. Ten tady má podporu několika desítek fanoušků. Panovaly jisté obavy i ze strany policie či pořádkových sil, jak to bude vypadat, když fanoušci Fenerbahce dorazí, ale zatím nemáme hlášen žádný problém, snad to tedy vydrží i během celého utkání a po něm. Vypadá to, že atmosféra bude opravdu fotbalová a na to se těšíme. Pro hráče je určitě příjemné, že není na ně kladen nějaký extrémní nárok, co se týká počasí, protože žár minulých dní se ještě nedostavil. Pofukuje lehký větří, který občas zaduje v nějakém tom porivu. Teplota kolem 22 stupňů, myslím si, že ideální podmínky. I hřiště si myslím, že je velice dobře připravený a opravdu Slovácko nemá co ztratit. Nastoupí proti téhle jedenáce v bráně Bajendir, obrana Soloy, Perez, Lemos a Osay Samuel, Yüksek, Crespo a Rossi jako záložníci a vpředu Giller, Dursun, Bruma. Takže vidíte, pokud se sledovali první zápas, že je úplně nově složená stoperská dvojice. Od začátku se dostalo na veliký talent Ardu Gillera tentokrát i na Serdara Dursuna. Bruma taky hraje od úvodu, nikoli až v průběhu zápasu. Ale Jesus, trenér, Fenerbahce má z čeho vybírat. Hlavním rozhodčím je pan Nikola Dabanovič, kolegové na čarách, Čukič a Todorovič budou spolupracovat i se čtvrtým rozhodčím panem Poškovičem. Samozřejmě, že Michal Kadlec má na ruce pásku jako kapitán domácího celku. Na straně druhé stojí 24-letý Altay Bayındır. Tohle je sestava Slovácka, napsaná ještě se čtyřmi obránci v řadě, Tomič, Šimko, Karlec, Dosky, Ljovin, Trávník, Daníček, záložníci a vepředu by měli zlobit, jak už říkal pan Mucha, Holcer, Šašinka a Petr Žela. Na lavičce připraveno dalších 10 hráčů do pole plus golmani. No a pomaličku můžeme jít na věc. Musím říct, že v tom prvním utkání taky docela příjemným překvapením s číslem 14 byl Doxy, nový hráč na levé straně Slovácka, který byl jeden z mála, který byl schopen také zaútočit a vystihnout moment, kdy vůbec vytvořit nějaké nebezpečí nebo přečíslení a docela jsem na něj zvědav. Ale je pravda, že trenér Svědík Doskymu
vysekl pochvalu za útočné snažení, ale zase k němu měl výhrady ve smyslu defenzívy. Uvidíme, co se tady stane dnes. Holzer v první útočné akci, ale zároveň v offsideu. A můžeme už konstatovat, že opravdu domácí nastoupili se třemi stopery. Pravého hraje Šimko, uprostřed se bude objevovat vele zkušený Daníček a nalevo Kadlec. A právě Šimko musel do práce. Holzer, to s kým mu míč nedoskákal. Daniel Holzer se stačil vrátit. Ček. Lemos, Salaj. Hodně velká nepřesnost od maďarského stopera, mohl by ji využít Holzer. Dosky! Hezky, aby se to rýmovalo, i když ne úplně přesně. Ale zase projevil prostě ten cit pro náběh, podpořil Holzera, který přestože centroval, tak potom odražený míč právě Dosky mohl sebrat, lepší rána Klopitnárt, na to přijde. Kadlec dlouho pátral a nakonec to bylo na knap ve spolupráci s Šimkem. Perez. Rossi se dostal za záda bránících hráčů Slovácka. Dopředu ho prozatím nepustil Tomič. No, Rossi dostal nádhernou průnikovou přihrávku přímo před nos. Byla využité jeho náběh, kdy měl tři kroky náskok a Rossi nebezpečný hráč. Juan Perez předvede zjevně hodně dlouhý aut, má na to figuru, přes 190 cm vysoký hráč. Tomič si poradil v téhle obrané akci. Šašinka. Trávník se pokusil okamžitě z jedničky najít Holzera, ale Osaj Samuel svůj prostor pohlídal. Daníček. Crespo. Osaj Samuel. Crespo společně s Perezem jsou na začátku pokusu o rozvinutí útočné akce, ale zatím se dostali spíš dozadu. Soloj, Juxek, Lemos. Bruma. Nádherný převzetí míče od Brumy. Perez. Soloj. Samuelovi míč nedoletěl, o to se postaral Dosky. Tenhle iránský reprezentant může prokázat Slovácku v budoucnosti velmi zajímavé služby. Toto doporučení Miroslava Soukupa, trenéra iránské 21. A Kadlec se právě od Kadlec nakonec míč odputoval za autovou čáru. No, Michal Kadlec velmi dobře zakřižoval, taky vidíte rotaci, Rossi před chvílí útočil po levé straně, teď je úplně napravo, oba průniky nebo pokusy o průnik po lejně. Osaj Samuel míč udržel, předal Juxekovi. Solaj.
Druma. Hazování pro hosty. Už šla řeč o tom, že Fenerbahce hrálo svůj poslední ligový zápas v pondělí večer, což nebývá úplně zvykem, když vás čeká na hřišti soupeře pohárový zápas ve čtvrtek, ale jak se zdá, tak to na kondici nic neubralo. Faul spáchal Mauricio Lemos. Trávník tam byl o chloupek dřív, takže výborná reakce od trávníka. Faul docela drsnej, dostat to takhle ze zadu na záda, ale trávník je v pohodě. Daníček, muž, který teď trošičku vyděsil tribuny, možná i Guena. Opět drželi míč za autovou čáru. Hodí 29letý Luan Perez, rodák z brazilského São Paula. Žádná velká starost pro Daníčka. Hráče, který dokáže hrát jak ve středu zálohy, tak na pozici stopera. Už to mnohokrát ověřil. Trávník. Tohle nevypadá na offside. Je nakonec odmávám přece jenom. No to bylo docela zajímavý. Myslím si, že ta obraná čtyřka nestála v jedné rovině. Ale ochlup, jo. Ochlup, jo. Jiksek. Tohle je nepříjemný, když to Turci takhle protáhnou přes střed hřiště. Serdar Dursun, Arda Güler. Krespovi byl míč vyfouknut, ale už s ním nemohou hráči v bílém nikterak dál nakládat. Dobře, Šimko, Tomič. Míč znovu kontrolují hosté, konkrétně Arda Güler, Osai Samuel, Rossi, skvěle se po balonu natáhal Ljovin a dobře udělal, důležitý zákrok. Jo, bylo to takový jednoduchý protažení prostě na naběhnutýho hráče, Ljovin výborná reakce a ten dotek byl úplně klíčový. Tosky vrátil Karlecovi. Tak Turci taky napadají. Znovu směr reprezentant Iráku, ale tentokrát dosky nepřešel přes protihráče, ale odrosil člený z autovou čáru. Nebývá to zvykem, aby hráči z takových končin, jako je právě Irák, končili ve středu Evropy. Sem tam jsme byli zvyklí vídat třeba v Německu nebo i v nižších soutěžích v Rakousku, ale časy se mění. Skvěle to udělal Crespo. Dva na jednoho, Arda Güler, Serdar Dursun, výtečně, dvojblok, Daníček Tomič, vystavil stopku Dursunovi, ale byla to ukázka rychlého přechodu do útoku, to už ukázali borci Fenerbahce několikrát v domácím zápase. Ne, tohle to zavřelo Slovácko skvěle, to bylo dva na jednoho a tam prostě malinko Turci zpomalili v tom tandemu a tohle byla hodně nepříjemná situace. Tomič. Tyhle balony budou hledat Šašinku, ale on to bude mít složité se stopery Fenerbahce. Jeden měří 101,90, druhý 189 cm. Crespo. Hodně místo pro Brumu.
Rána Tečovaná, Nguyen zpátky rychle na nohy, do koše Lapil, rozrotovaný balón. No, teď se jednou nebo dvakrát stalo, že Turci prostě prošli ten střed hřiště a to je pak nepříjemný, když se jde 4 na 4 a už tam nejsou žádní štítoví záložníci a není jako ta obrana hlubší. Šašinka přehlavičkován, ale bude z toho out pro domácí, když se to Jesusovi nelíbí, tím myslím trenéra Fenerbahce, hodně si zacvičil, zamával rukama směrem k asistentovi, hlavního rozhodčího. Dosky. Kadlec. K míči má nejblíž Lemos, uruguajský fotbalista, také už dvojnásobný reprezentant této jeho americké země na seniorském poli. A to je faul. Tohle musel Dosky vědět, že Rossi ho prostě sestřelí. Tak bylo to hodně důrazný. Na druhou stranu jako nějakým způsobem Doxy se chtěl zúčastnit. Ten loket tam byl na konci trochu zbytečně vytrčený, kdyby tam bylo jenom to rameno, tak se to dá ještě. Lemos a něco pro Altaye Bayindira. Nahoru půjde Kadlec, ale k hlavičce se dostal ten nejmenší na hřišti, Arda Güler. Už o něm šla několikrát řeč i v prvním utkání, když nastoupil v jeho průběhu, narozen 25. února 2005. Ale viděli jsme ho i v loňské sezóně proti Slávy. Znovu fakci Arda Güler. Vynikající technik. Teď mu nedal Kadlec ani centimetr prostoru a byla to noha i s balonem. Tak Güler a Rossi jsou subtilnější hráči, na který mají trošku problém hrát zády k bráně, pokud se na ně zatlačí. Toho určitě jak Kadlec, tak Jovin budou se snažit využít. Soloj. Lemosova riskantní, ale přesná přihrávka. Crespo dokázal míč zpracovat, poté byl povalen na zelený pažit trávníkem. Ale myslím si, že trávník neměl moc jinou možnost, protože takhle už Fenerbahce to třikrát protáhlo středem a tam jsou hodně nepříjemný, když naberou dynamický náběh dopředu. Takže bych to bral jako taktický faul. Attila Szalai. V loňském ročníku takřka nepostradatelný v sestavě, odehrál 31 utkání a dokonce jednou skóroval. Trávník má za zády Lemose. Míč neudržel. Crespo, ač faulovaný, tak ještě přešel s balonem půlící čáru, teprve poté ho skolil Michal Kadlec. Tam bylo škoda, že trávník tu rozvíjející se akci nějak nenavázal, nebo nepodařilo se mu udržet míč. Bruma. Jovin k Petrželovi. Šašinka. Poměrně hodně jednoduše ho zastavil Lemos. Neměl to příliš těžké. No ale Šašinka byl v dobrém náběhu. Kdyby ten první dotek byl trochu lepší, tak si myslím, že mohl využít své rychlosti. Dobrá přihrávka od Milana Petrželi. Dobrá práce trávníka směrem dozadu, dokázal se i vyhnout Drusinovi, ale takhle Šašinku spoluhráči uhoní za 30 minut.
Krespo. Výborně to udělal Šimko. Dobře se podíval, kde má Brumu. Kres. Omíš ho připravil Tomič. To je žlutá podle mě. No jo, nejenom podle tebe. I podle makedonského rozhodčího. Ale Tomič nádherně nabral baron přesně aktivně dopředu a rovnou využil rychlosti a perfektní, takhle prostě to má vypadat od krajního hráče. Hlavně takhle nehrálo Slovácko v prvním utkání tohoto dvojduelu. I jeho výkon mi přišel hodně takový bázivý, ustrašený. Příliš respektu k soupeři. Zahraje Michal Trávník. No, Lejovin vypadal poměrně dost dlouho, že bude mít k míči blíž, ale viděli jste, že krátké nohy Rossiho jsou hodně, hodně rychle. No, vypadalo to tak, že Jovin si v klidu pohlídá ten míč nějak pro sebe, ale nakonec byl rád, že ho dostal do autu. Arda Giller nepřešel přes Lejovina, ale už má zase balon. Levé nohy, Perez. Bruma. Ještě jednou Bruma. Karlec nastřelil Daníčka, ale aspoň pro tuto chvíli se nebezpečí podařilo zažehnat. Znovu centr Brumy. Gujen si zavolal. Míč schoval do dlaní. Je to napadání od hráčů Fenerbahce hodně důrazný a rychlý. Málo času mají hráči Slovácka, teď jmenovitě Trávník, na to, aby pracovali s míčem a nějak rozvinuli kombinaci. Šimko, Tomič, Petr Žela. Nerovný souboj, aspoň tady z pohledu výšky. A nakonec je odpískáno hraní rukou Milanovi Petrželovi. Nebyl tedy spatřen očima rozhodčích žádný nedovolený zákrok. Já si myslím, že pískat se to dalo. No. Na to taky vsadil Milan Petržel. Myslím si, že hlavní rozhodčí ani nebyl úplně rozhodnutý, ale rozhodl to svým verdiktem pomezní, který jednoznačně ukázal míč pro Fenerbahce. Šašinka versus Lemos. Dosky. Trávník ho nepochopil. Dosky to nemyslel zle. Tak líbilo se mi i přihrávka Holcera na Šašinku před chvílí do náběhu sprintovýho. Konečně něco v timingu, kde Šašinka mohl nabrat míč první. Takhle se potřebují hráči Slovácka chytit. No ale zároveň k tomu musím dodat, že bych docela rád viděl, kdyby si Šašinka dovolil proti Lemusovi. Bylo to jeden na jednoho a hned se zbavovat míče, jakmile obránce udělá krok směrem ke mně. To je ten rozdíl u hráčů Fenerbahce, který jakmile to naberou, tak se vyloženě těší na to jít jeden na jednoho. Bruma. Do offsideu přihrávka za Ardou Gillerem. No. Hodně uspěchaná rozehrávka Daníčka, Krespo. Gujen může situaci uklidnit. Práce kvapná, málo platná, říkala moje babička. V tomhle případě měla 100% pravdu. To byla kvapná, bylo v ní ještě trochu podcenění. No. Lemos. Jiksek. A Bruma. To jsou tři odražený míče, čtyři a prostě všechny mají reakcí a postavením hráči Fenerbahce. Dneska si mohl trenér Jesus dovolit takový luxus, že ani na lavičce není Lincoln, muž, který dal dva góly v prvním zápase. Určitě si pamatujete, skvělé střely levou nohou.
Tak hlavně je to hráč, na kterého já jsem se, ať je to jak se těšil, protože je to vlastně skvělý fotbalista. Já myslím, že hráči Slovácka se na něj vůbec netěší. Tak on, Bruma a Rossi nejsou o nic milosrdnější, ale na to ještě na lavici sedí Ener Valencia. Crespo, posaď Samuel vystřelil vpřed, s neúplně přesným balonem si poradil, Yüksek. Skvěle, Liovin, Daníček. Ten je to čitelný a hráči Fenerbahce to výborně čtou a skvěle reagujou. Ve 22. minutě budou hrát s míčem hosté. Posaj Samuel, Lemos. Serdar Dursun má centimetry na to, aby vyhrával podobné hlavičkové souboje a zatím je takřka 100%, pokud je balón nahoru. No hlavně je tam taky návaznost od Gillera a Rossiho, kteří prostě za něj běžejí, nečekají jako na náhodu, ale opravdu aktivně vyhledávají prostor, kam by mohl Dursun ten míč sklepnout. Trenér Svědík teď nebyl spokojený s tím, že jeho hráči poměrně pomalu obsazovali polovinu soupeře. No, myslím si, že hlavně Lovinovi prostě ty poznámky šly k němu, aby tam byla větší aktivita, protože Lovin by měl být ten hráč svýma schopnostma a pozicí, přes kterýho by měla i distribuce přihrávek a zatím není moc ve hře, spíše aktivnější trávník. Dosky. Dobře, Holzer. Liovin neulehčil to do Skimu. Šimko. Tomič. Sám sobě obráncem na chvilku. Tady zase někdo musí do balonu, buď trávník, když ten na to postavu nemá. Spíš si myslím, že Šašinka si musí najít ty vysoké balony, protože má na to nejvhodnější postavu a s tím musí do těch míčů jít. Holzer chtěl hru zrychlit, jenomže jeho přihrávka nenašla Roskyho. Zatím ta myšlenková pohotovost a ta reakční rychlost Slovácka, to se vůbec nedá srovnat s tím prvním zápasem. Myslím si, že jak to aktivitou a reakcí právě se do zápasu hráči, domácí hráči dostali. No na druhou stranu, já to vidím tak, že chybí myšlenka jako taková. A přece Havlíka je opravdu velmi patrná, protože pokud se k něčemu hráči Slovácka dostávají, tak jsou to většinou dlouhé nákopy směrem někam na Šašinku. A s tím si zatím obrana poradila bez jakéhokoliv problému. Pres. Lemos a Soloy. Tady vidíte, jak hráči Fenerbahce vůbec nepanikaři a i prostě, když jsou těsně bráněni, tak pořád se snaží s přehledem rozehrávat dál a dál kombinaci. No, s tím má právě Slovácko trochu problém. Přesnost je základ. Pokud se chcete dostat na polovinu soupeře, neskuli
ohrožení jeho brány. Myslím, že Jovin a Trávník musí být v nabídce, protože jinak zbývá jenom dlouhý balóny. To už byl out. Holzer, dá se říct, jednoduše odstavený Samuelem, přece jenom parametry Osaje Samuela jsou trošku někde jinde než Daniela Holzera. Jo, Osaj Samuel je hodně dynamický hráč, obratný, a přestože třeba Holzer by mu mohl rychlostí se vyrovnat, tak potom v té síle v souboji a v krytí míče tam prostě ta převaha je znát. No, já si troufnu trošku oponovat, protože Osaj Samuel mě přijde daleko rychlejší než Daniel Holzer. To ještě asi dneska několikrát uvidíme. Stejně jako v tuhle chvíli akci 4-4, Serdar Dursun, proti němu Kadlec. Skvěle, Leovin vlétl do rány Rosimu a je to druhá podobná nebezpečná akce po rychlém přechodu do protiútoku ze strany Fenerbahce. A musíme říct, že Leovin, jak není moc aktivní dopředu a nepomáhá zatím ve výstavbě hry, tak teď měl už dva důležitý zákroky v pokutovém území, jeden na začátku zápasu a druhý teď. Juksek, Saloj. Rosi. Dobře, Holzer. Ale s faulem. To si myslím, že asi ne. Myslím si, že Holzer nejdřív zahrál balón, potom tam bylo takový jako zakopnutí o nohu, ale... No, jo. Teď je potřeba mít v merku především Salaje, Dursuna a Perese. Něco k tomu může říct i Lemos. To jsou určitě čtyři nejnebezpečnější hlavičkáři v celku Fenerbahce. No, pro mě trošku nepochopitelná rozehrávka, ale bohužel zase z toho není přesný pas, přesná přihrávka, aby se domácí dočkali breaku. Je to trochu zbrklý. Po zisku míče Slovácko nedokáže si vyměnit 2-3 přihrávky nějakým konstruktivním způsobem. Teď Petr Žela výborně vyboluje balón, ale Daniel Holzer trochu zbrkle to pošle prostě do prostoru, kde už Petr Žela nemůže pokračovat. Salaj, účastník posledního evropského šampionátu v dresu Maďarska. Kadlec. Arda Güler. Serdar Dursun. Krásná stahovačka. Anguel musel na zem. Nebyla to pro něj příjemná situace. Rána šla přes několik hráčů a zároveň skočila někde na úrovni malého čtverce. To bych řekl, že bylo to nejnebezpečnější na té střele, že skočila před Nguyenem a tím pádem ji musel vyrážet. A ještě tam byl hráč, který ho periferně viděl po levý ruce, který by mohl dorážet, takže nakonec docela nebezpečná střela. A rohový kop. Rossi si nedělal těžkou hlavu. Binder. Opět Serdar Dursun úspěšný v hlavičkovém souboji. A poté přišel nedovolený zákrok Tomiče. No, myslím si, že Tomič už dvakrát nezachytil pohyb právě Rossiho na dlouhý balon. Dursun do toho jde, ten souboj vyhraje a ten odražený míč, tady vidíme ještě tu střelu, no, nebezpečný. Ještě jednou
Znovu tedy hluk lidu na hranici pokutového území. Necháme se překvapit, jakou rozehrávku nám předvedou hráči tureckého vícemistra. Zajímavou. Nguyen si mohl pogratulovat, že Rossiho hlavička šla přímo na střed, kde se tu chvíli vyskytoval. No, ten centr, pokud je nízký a střílený, ale je přesný, je jako teď na Rossiho, tak je nepříjemný. Výborně to udělal dosky. No, jenomže, jak jsem o tom mluvil, Samuel má hodně rychlé nohy a zároveň tělesnou konstituci jako stavěnou na souboje tělo na tělo. Jo, tohle doufal. Tohle byl faul, ale jako musím si, že trávník dneska z hlediska defenzivy je důrazný, má dobrou reakci a ono je potřeba také, aby Osai Samuel cítil, že prostě to nebude tak snadný a že si všechny jen tak jako neodstrká jako děti na pískovišti, že prostě tam taky přijde souboj, no, takže trávník podle mě důraz v pořádku, bylo to zepředu. Slovácko hraje doma. Ale trošku ukázal irácký mladík narozený v Německu a celou dobu žijící v Německu a v Rakousku, že se není potřeba bát akce jede na jednoho, udělat kličku, vytvořit si přesilovou situaci. Teď je to fotbal. Pozdě šel k balónu, Tomik čekal na něj jako na autobusové zastávce někdy ve 2 ráno. Tohle už je lepší, znovu v akci Tomič. Jenomže nedokázal přihrát přes Soloje. No teď se bude zlobit Milan Petržela za to, že, nebo spíš proto, že mu byl odpískán faul, hlavně tedy odmáván. No, Milan Petržela se mi líbí, jak je namotivovaný a prostě vůbec jak do toho jde, protože on je příklad pro ostatní hráče, když vidíte hráče s takovýma zkušenostma, jak do toho chodí, tak ty mladší se nedovolí nic vypustit a to je základ prostě vůbec té hry, aby to mělo nějakou intenzitu. Snad poprvé Dursun prohrál hlavičkový souboj. Smál se Michal Kadlec. Zameteno bylo s Ardou Güllerem. Holzer Šašinkovi ani ne do kroku, ani ne na nohu a zároveň ani ne Petrželovi, který teď hodně vyčítá tuhle přidávku Holzerovi, že s ním měl ještě půl vteřiny počkat. Ale zase bych pochválil Doskyho, protože on je ten, který vytvořil tlak na Güllera a škoda, že prostě to nedokážou do té finální přihrávky jeho spoluhráči dostat. Další souboj, Doskyho-Güller, tentokrát je... No a zase bych řekl, že jako Dosky prostě do toho jde dobře, to je prostě otázka už jako jednak jedni, jak to posoudí rozhodčí. No, prostě jde za balónem a Güller má velký problém ho přikrejt. Výborně trávník. Obral o balón Crespa. Šašinka. Zase zbrklý, nesmyslný nákop do nikam. Když už takhle v pokutovém území jediný Daniel Holzer proti 3 urostlým obráncům. Tohle je ta předcházející situace, kdy Holzer přihrával. Bylo to ochlup na Šašinku, ale ještě z pravé strany, to už nebylo v obraze vidět, nabíhal Milan Petržela. Hlavně úspěchaný Holzer nebyl v tu chvíli nikým atakovaný a mohl ještě čekat, mohl ještě jednou se pustit si míč ještě mezi nohama a buď počkat na lepší pozici, nebo i pokračovat sám. Tenhle klid po zisku míče trochu domácím chybí. Klid není na lavičce, Fenerbahce, trenér Jesus je hodně, hodně aktivní, poletuje jako včelka. Od strany na stranu neustále pokřikuje směrem k rozhodčímu, který se zatím rozhodl trestat kartou. Rossi, dobrá práce.
Doskyho. Výborný zdvojení, ale zase hned potom trávník je pod tlakem. Spolupráce zkušených, kadlec Petr Žela. A dopředu nemůže pádět Holzer, protože ho zastavuje na dálku praporek asistenta hlavního rozhodčího. Tam byla jediná šance, že by Holzer se nezúčastnil hry, protože Šašinka možná by býval mohl pokračovat, ale muselo by to obou hráčům Slovácka zapálit. Trošku se proběhl Juksek, atakovaný Šašinkou, ale vymotal se z nepříjemné situace, ale do hry vstoupil Michal Trávník. Podkopnutý Lemosem. Jo, Michal Trávník prostě ve skvělém pohybu, ve skvělé reakci a zatím bych řekl, že hodně důležitý hráč ve středu hřiště, který dokáže chvílema lámat takovou tu dominanci kombinační Turku. Co nejde ze hry, může pochopitelně přijít ze standardní situace, kterou rozehraje Dan Holzer. Přes Doskyho. Giller nezastavil Holzera. Dosky. Popral se velmi statečně, ale Trávník má bohužel k tomuto centru příliš daleko. A rychlý přechod do protiútoku musí Nguyen z brány a zasáhl před Brumou. No, ale musíme říct, že jako chvílema se nenudíme. To určitě ne. I když pravda střel na bránu nebo gólových situací není k vidění nějaká extra přehlídka. V podstatě Nguyen musel jednou na zem a dvakrát likvidovala obrana Slovácka na poslední chvíli rychlý útok borců Fenerbahce. Kadlec, výborně. Güler, že by trefil Danička. Juksek, Crespo, Güler, Osai Samuel, Juksek, Salaj, Bruma. Bruma má proti sobě Šimka, ale ten se nemusí nikterak namáhat, protože Bruma se dostal s míčem za autovou čáru. Byla tam velká nápověda celé tribuny. Aut. Nutno říct, že Bruma má za sebou už docela zajímavé adresy ve své kariéře, ať už to je třeba Galatasaray Istanbul, což je zajímavé, že se pak vybere Fenerbahce, ale třeba San Sebastián, Lipsko, PSV Eindhoven, Olympiakos, to jsou docela zajímavá jména. Doopravdy. Ale tady, když vidíme, jak Bruma, Dursun, Rossi, jakým způsobem si přeberou míč, jak s ním pracují ve složitý situaci a pořád vlastně mají hlavu nahoře a hledají volného spoluhráče, tak to bych řekl, že je ten rozdíl. A taky tady v té odvaze vlastně rozehrávat si míč a vlastně kombinovat středem hřiště. Šašinka a Petr Žela. Ke střele to opět nestačilo. Jo, Dursun si dovolil, ale teď to trošičku přehnal s lehkou vážností. Karle se zradil, první dotek, takže k míči se dostal Osai Samuel, ale Karlec napravil své zaváhání, Trávník.
To už je zlé. Dostal se potlak hned dvou protihráčů. Otázka je, jestli byl nebo nebyl trefen v souboji. No, tady dopadl špatně i Dursun. No, dosky trochu ve vzduchu ho vlastně... No, připozvedl. On mu stabilitu mu vzal a to nebylo úplně příjemný. Tady je otázka, jestli trávník, jestli to nebyl na něj fal. Jo, jasný, tady je přišlápnutí na kotník a dost hustý teda. No, rozhodčí nebyl dvakrát daleko. Taky trávník poslal směrem vzhůru jisté výčitky, které bych raději nekomentoval. Ale trávník, Dursun je v pořádku, takže přijde vrácení míče domácím od Dursuna, někdejšího nejlepšího střelce druhé německé Bundesligy v dresu Darmstadtu, když dokázal nasázet 27 gólů sezóně ve 33 zápasech, a to druhá německá Bundesliga není špatná soutěž. Ono se řekne, že to je dobrý, ale vidím trávníka, jak pokulhává, a ten výraz je v obličeji. A on se pak hraje trošku hůř, prostě, když při každém kroku cítíte jako ten kotník. No. Šašinka spíš zátylkem než hlavou. Bruma. Tohle je taky za žlutou. No, myslím si, že ne, že to Bruma dokonce trošku, já bych řekl, že možná ani ten dotek, že šel do toho pádu dřív, a jo, byl to faul. No, taky to už přistála žlutá karta v zápise o utkání. Jsem měl pocit, že šel do pádu. On šel, ale poté, co už do něj poslal dřív, dosky. Ale dosky ho trefil. Držela, obral o míč Samuela, Šašinka, dostal naloženo, hra pokračuje, trávník, Petržela, Salaj, neatakovaný, hlavičkoval, dosky. Lemos si teď moc rady nevěděl, tak zvolil nejjednodušší řešení. Ten, kde se nedostává skoro do hry a teď dostává pěknou čočku od Martina Svědíka, je Jovin. Crespo, Tomič, předvedl rychlý návrat, ale až po hlavičce Samuela mohou pokračovat domácí. Trávník, dokázali nadcentrovat, jenomže ani Holzer, ani Šašinka neměli k míči tak blízko, aby s ním mohli jakkoliv naložit. Ale to byl dobrý centr. Já si myslím, že tam je to pak otázka jako té předvídavosti a náběhu a srovnat se, ale ten centr šel do prostě mezi malý vápno a penaltu. To je dobrý místo. Každopádně bych řekl, že v dresu Slovácka jsou tam zajímavé výkony Doskyho, Milan Petržela, Trávník, Holcem měl dobrý momenty. Uvidíme, rozhodně je to úplně jako den a noc proti tomu utkání na Fenerbahce. Jedno je ale společné, bez zakončení ze strany Slovácka. V tom prvním utkání se alespoň Dosky dostal ke střele hned v úvodu a trefil tyč, ale od té doby nic a nic. Rosy. Jedna minuta nastavení je ještě k dispozici pro hráče obou týmů. První
Arda Güler, Bruma. Tohle by měl a taky pohlídal dosky. Trávník. Šašinka. Přišel míč ještě na vlast v polovině. To je právě ten rozdíl, že hráčům Slovácka se nedaří udržet kombinaci a pokračovat v nějaký distribuci přihrávek směrem dopředu a v té hernosti je zatím velký rozdíl. To jsme neviděli. Slovácko hraje po prvním poločase doma s Fenerbahce 0-0. Necháme se překvapit, jestli padne nějaký ten gól v poločase druhém. I statistiky vám ukáží, že se teda zrovna jako u Verdénu nestřílelo na zdejším stadionu. Mimochodem, aspoň z mého pohledu, opravdu krásný fotbalový stánek. Vřele doporučujeme k návštěvě, pokud jste ještě nebyli. A na pozadí červánku čísla charakterizující první poločas. Žádná střela na branku ze strany hráčů Slovácka. To je, myslím, hodně výmluvný fakt. Držení míče je jednoznačně na straně hostí. To hlavní je 0-0. Já u Hradci Plochyb vítám výkonného ředitele prvního FC Slovácka, pana Petra Pojezdného. Pane Pojezdný, dobrý den. Dobrý večer. Jak vy si zatím užíváte ten první poločas? Tak já si myslím, že to je bezvadné, protože se podařila velmi slušná návštěva, když jsme tam dostali trojku. A myslím, že i lidi si to užívají a doufám, že to dopadne dobře pro nás, že vyhrajeme aspoň, když ať polepšíme ten český koeficient. Zmínil jste ten předchozí zápas, který jste prohráli 0-3, pro řadu hráčů hodně velká zkušenost, tak byla to zkušenost a možná také nějaká inspirace pro vás jako pro vedení klubu, přece jenom Fenerbahce jeden z největších tureckých celků? Tak určitě, jo. My jsme samozřejmě věděli, do čeho jdeme, máme i spoustu zkušenějších hráčů, nicméně až ten samotný zápas ukázal, že tak tady v té úrovni rozhodou vyloženě detaily a my jsme prováhali takové rozhodující momenty před poločasem, červená karta a to, aby jsme uspěli v takové soutěži, se stát nesmí, jo. Ale jinak si myslím, že jsme i tam se prali srdnatě, ale zatím to bylo málo. Slovácko to je takový rodinný klub, oproti tomu Fenerbahce to je, řekněme, evropský velký klub, tak bylo to znát také v zázemí a ve fungování obou klubů? Určitě, no. My jsme měli tu možnost samozřejmě nahlédnout do všech koutů toho klubu, jo. My jsme se potkali s majitelem, štěstí nebo takové... Dobré bylo to, že byli tam oba i naši majitelé, kteří to viděli, jo. A myslím, že i pro ně to inspirace. Nicméně asi se nestane zázrak, že náš klub by se nějak výrazně změnil a budeme makat prostě kruček po kručku a tady ten v vozovkách, tady tu odměnu, co máme v tom, že to můžeme hrát vůbec, tak si musíme užít a musíme jít, jak my říkáme, pořád zápas od zápasu. Ne? Asi skočit bez hlavy do takového levelu je strašně těžké. Jen pro představu, Fenerbahce má údajně 1000 zaměstnanců, tak blížíte se vy k tomuto číslu? Tak blížíme se k 20, takže ještě máme co dělat, ale na druhou stranu oni pod tou značkou Fenerbahce mají všechny kluby Fenerbahce, to znamená, to je i basket a všechny sporty prostě, jo. Takže u nás je to trošku jinak nastavené, ale i tak ten rozdíl je prostě úplně šílený, bych řekl. Co jste říkal atmosféře v Istanbulu? Tak zase, to je prostě někde jinde, ale tak Istanbul má 16 milionů obyvatel, nebo kolik přesně nevím ani, a to se zase srovnávat úplně nedá. Já mířím k té atmosféře záměrně, protože po zápase místní fanoušci vytleskávali Michala Kadlece. Bylo vidět, že opravdu na vašeho kapitána nezapomněli a že stále je tam oblíbený. Určitě oni, i když jsme byli v zákulisí, tak prostě on je tam prostě, bych řekl, jeden ze stovky legend a oni tady ty věci uznávají. U nás v Česku jsme v tom zase úplně pozadu, prostě je malý respekt, malá úcta k těm bývalým hráčům, prostě je to všechno strašně málo, protože tam ten fotbal je takové náboženství a u nás prostě je to tak, jak to je. No. A loni jste hráli předkolo Evropské konferenční ligy proti Plovdivu, letos souboj v Evropské lize proti Fenerbahce. Ten skok je velký, tak vnímáte, že jste po té jedné sezóně přece jen zase o něco zkušenější na tom evropském poli?
Jasně, tak my i víceméně cílíme k tomu uspět aspoň v té konferenční lize, protože vždycky i v lize se nám podaří udělat dva kroky dopředu, zase nám to jeden krok cukne zpátky a prostě jdeme takhle postupně na všech úrovních, jak jako na sportovním úseku, tak i v tom zázemí a všem kolem. Jo? Takže si myslím, že i ta konferenční liga je pro nás tento rok reálný cíl a co bude dál, to nemá cenu teďka s tím se zabývat a musíme fakt makat tak, aby jsme se příští týden prostě koncentrovali naplno, i když dneska si to taky chceme užít a chceme ji vyhrát, aby jsme prostě polepšili aspoň koeficient. Vrátíme se teďka do domácích soutěží a zejména k finále MOL Cupu, které bylo hodně velkým svátkem tady pro Uherské Hradiště, tak řekněte, jak vy jste si je užíval? Tak zase jsme měli obrovské štěstí, že se to sešlo tak, že jsme mohli hrát doma, jo. I když jsme tady jednou zmokli, tak byla to paráda, bych řekl, i když se zmoklo, i ten další zápas bylo to prostě pro ty fanoušky odměna za celou úspěšnou sezónu s tou třešničkou na dortu, navíc to byla Sparta, takže to se vždycky počítá, takže myslím si, že to byla paráda. Pak jsme si odpočinuli, no a teď už makáme. Samozřejmě došlo k tomu, že někteří hráči měli ambice jít jako nahoru, což mě samotného hrozně mrzelo, protože si myslím, že kdybychom je udrželi, zase by byli trošku silnější, ale to už je úděl takových klubů, jak jsme my. Přece jen, vy jste to zmínila, byla to taková odměna za tu povedenou sezónu. Vnímáte změnu ve vnímání Slovácka v tom fotbalovém prostředí za ty poslední dvě povedené sezóny? 100% na všech úrovních. Pane Pojezdný, díky a ať se Slovácku daří minimálně v tom druhém poločase, ale samozřejmě také v celé sezóně. Taky děkuju moc. A my jdeme na druhý poločas. Znovu vítejte v Uherském Hradišti, tady na stadionu 1. FC Slovácko. Za chvíli začne druhý poločas mače mezi domácími fotbalisty a Fenerbahce Istanbul. První gól jsme zatím neviděli, je to 0-0. Nemůžeme vědět, co se teď děje v kabinách, jestli ten či onen trenér sáhnou pro nějakou změnu. Určitě už jsme to trošičku hodnotili na konci prvního poločasu, jsme viděli změnu v přístupu hráčů Slovácka oproti prvnímu utkání před týdnem v Istanbulu. Už tam není tolik bázně a tolik respektu. Oproti původním předpokladům, respektive oproti mé původní informaci, Lincoln, střelec dvou branek, právě v utkání před týdnem je na lavičce, takže ho možná uvidíme, i když teda, že bychom ho viděli se nějak rozsvičovat, ale to platí takřka pro všechny jeho spoluhráče, takže to nevypadá na změnu hned v úvodu druhého poločasu. Ale dobrá nálada v dresu, tedy hráčů v dresu Fenerbahce. 3-0 a už jenom poločasy dělí od vstupu do bojů v evropské lize. Tak je pravda, že Fenerbahce je velice silný na míči, sebevědomí hráči, mají skvělou organizaci a kondici a jako v podstatě k ničemu Slovácko nepouštějí. Vůbec jako jim dát pomyslet na nějakou šanci, protože v podstatě tu hru kontrolují, i když šance si nevytvářejí. Tohle je docela zajímavý moment, které se teď budou koncentrovat na hru. Borci Fenerbahce asi si dají nějaké to vyražení, nějaký ten sprintík, všichni najednou od autové čáry před začátkem poločasu. A o tom jsme tady spolu taky mluvili, že žádný podcenění se nekoná, že už jak jsme viděli rozcvičku, prostě tři aktivní asistenti na ploše prostě si rozeberou jednotlivý řady a pracují s hráčem a dostanou je do prostě provozní teploty a je vidět, že prostě Turci hrajou dneska, nebo v úzovkách Turci hrajou naplno. Musím říct, že těch 30 minut rozcvičky bylo docela zajímavých i z toho pohledu, že to přece jenom byl úplně jiný příběh, než jsme zvyklí třeba z českých trávníků, jiné prvky, jinak to vypadalo, zvlášť obrana, zvlášť šestka záložníků a útočníků. Zajímavé. Ani Martin Svědík nesáhl doposavat k žádné změně. Soloj, Šašinka a po něm Krespo. Šimko, Šašinka, Tomič. Přes veškerou snahu tvářit se nevinně, to Krespovi neprošlo. Uvidíme tady volný přímý kop.
Tak hlavně nějaký standardní situace tam mělo Slovácko, ale myslím si, že to musí být líp koplý, že to musí být prostě adresný, ostrý centr, těsně za obranu, aby mezi obranu a brankáře, aby brankář se tam nedostal, obránci museli couvat, musí to být prostě dobře kopnutý, no. Ljovin. Žádný problém pro Bajrindira, 198 cm dlouhé ruce, to se to potom podobný centr chytá. No už Salah se dostal do problému, stejně jako Perez, ale Petr Žilový míč utekl, ale může znovu něco vymyslet. Dobrá práce Milana Petrželi. Jenomže teď už se všechno obrací na druhou stranu, protože dopředu se vydal dlouhým krokem Bruma. Rossi. Šimko velmi dobře, i Tomič se vrátil. A nakonec byl faulován Trávník. Postaral se o to Rossi. Mimochodem nejlepší nahrávač Fenerbahce v minulé ligové sezóně. Připsal si 7 asistencí na gól. Nejlepším střelcem v minulém ligovém ročníku dresu istanbulského klubu byl Dursun s 15 góly a o 2 méně dal Valencia. A i tak mimochodem 9krát se trefili s tým Mesut Özil, s kterým se už opravdu a definitivně ani ve Fenerbahce nepočítá. Osaj Samuel, Bruma. Rusky. A zase Osaj Samuel, původem Nigeričan, který ale ve svých 8 letech společně s rodiči odešel do Španělska a pak se dostal až do Anglie, do Woolwiche, tedy předměstí Londýna. A schopnost tureckého týmu kombinovat a prostě plasticky měnit pozice a držet míč a čekat se na vhodnou chvíli je prostě vysoká. O tom prostě Slovácko nemůže zatím ani uvažovat, že by takhle si svého soupeře podalo. Soloj stačil zasáhnout před Šašinkou, ale míč má u nohy Trávník. Šašinka v offsideu. Myslím, že to tak bylo, Šašinka si nepohlídal tenhle moment. Zase Petr Žela, Trávník, prostě aktivně a prostě dobrou reakcí. Tady Šašinka, prostě to jsou situace, které špatným postavením nebo nepohlídáním si pozice zazdí. Dosky získal další míč pro domácí Holzer. Kadlec. Bílí zůstanou v blízkosti pokutového území. Uvidíme tedy aut Doskyho. Prodloužil za sebe. Salaj míč dostal mimo pokutové území. Dosky. Faulován. Ta snaha hrát, ta je u Doskyho evidentní. Jo. A chválihodná. Je to tak, je to hráč, který se nebojí si vzít míč a něco naznačit a hlavně se posunovat někam směrem k bráně. Prostě ví, kde má být ta účinná akce.
Kocr netrefil balón ani z desetiny tak, jak si představoval. No, to je prostě nejsmutnější, no, na tom, že vlastně Slovácko si to neumí ani dobře zahrát. Ljovin se snažil najít trávníka, tomu ovšem chyběl nějaký ten metřík. Je to drsná konfrontace proti Martina Svědíka. Vemte si to, Fenerbahce hraje svůj 232. zápas v evropských pohárech v celé své historii. A Slovácko do Evropy nakouklo z Lehinka minulý rok a teď tuhle zkušenost opakuje. To se dá klidně pojmenovat jako dva světy. Petr Žela. Ještě jednou se do hry vložil a doslova, protože se nestačil postavit na nohy. No, jasný příkaz v kabině, ještě více dbát na pressing. Ale je to těžký, protože v jak složitý situaci teď hráči Fenerbahce byli, ale prostě jednou přihrávkou, jedním klamáním těla, pak přenesou míč tam zpátky a najednou je po pressingu. No. Čistě hrál Šimko, jenomže míč zůstal u nohou Rossiho. Osaj Samuel. Dobře Rosky. No, nevím, jestli to byl, nebyl faul, spíš bych se přiklonil k tomu, že ano, ale hra pokračuje. No, teď se Osaj Samuel dost úplně bez balonu. Podoským vohnal, přitom sám to hraje hodně důrazně. Ale musíme uznat, že to je velice silný hráč. A bylo to ruka na ruku, takže myslím si, že prostě Samuel byl silnější v tuhle chvíli než Dosky. Rossi nespracoval. Daníček napálil Šimka, Nguyen ale všechno pozoroval a včas zareagoval. Tohle je Patrik Šimko, který přišel už v roce 2013 z HFK Olomouc. Blíží se 150 celigových zápasů za první tým Slovácka. Dursun. To je neskutečný, prostě taková práce v takové rychlosti a tak přesná, to jako prostě bohužel musíme sportovně uznat, že prostě Turci jsou někde jinde, no. Osaj Samuel opět dobře zapracoval tělem, Bruma, Salaj, Perez. Jo, co si dovolí, jaký přehled. No ale ono to je taky tím, že většina hráčů je v pohybu, takže ono je kam přihrát, i když je člověk v nouzi. Ale v těžké pozici. Salaj prostě dostává míče v pressingu a ještě se stačí podívat, kde má někoho volného a z jedničky mu to protáhne. Jo? A to prostě... Tohle je ovšem Dursun. Připravuje si míč na střelu, ne, ještě předal Gillerovi, ten byl nakonec ubráněn. Daníček a Nguyen napsali tečku za předcházející akcí. Tak je škoda, že takhle nešli hráči Slovácka v tom prvním utkání do soupeře ve chvíli, kdy se dostal do pokutového zemi a byli tam v dostatečném počtu, tak prostě jeden, který do nich jako musí šlápnout, tlačit se na něj tělem, prostě nohy na zemi a prostě dovoleným způsobem ho opravdu těsně atakovat, no, jako to bylo teď. Crespo. Nedostal se přes Ljovina. Dursun si poradil s přesilou a dává gol. Tohle byla připomínka toho, co jsme viděli před týdnem. Dursun, ačkoliv měl na zádech dva hráče a ještě jeden byl v blízkém kontaktu, tak si s tím vůbec nedělal hlavu, ustál atakování, neupadl.
Hlavně rychlá práce před tou střelou, tady to, jestli to uvidíme celý, tohle ustojí souboj, pracuje dál, stáhne si to nečitelné, bum, přesná rána, chce to dát za teč. Myslím si, že teda Nguyen to mohl mít na ruce, buď mu to zaplavalo, anebo... Já si myslím, že Nguyen si sáhl a že bude zpytovat svědomí po tomhle gólu, ale to musí celá obrana. Podívejte se, Dursun vlastně přehrál čtyři protihráče a velmi jednoduše, jedna protizratná klička, posunutí míče doprava, střela. Já myslím, že Martin Svědík zase musel vyletět z lavičky jako čertík, protože na tohle určitě své hráče upozorňoval. No, ona jedna věc je upozorňovat, ale druhá věc je pak jako potom té kvalitě na míči čelit, no. No, ale ne, aspoň já si myslím. Nemůže se stát, že hráči odstoupí od tu točínka a budou před ním couvat. To prostě je pobídka k tomu, pojď, dej si gol, tady máš volno. Tomič, dobrý balon. Osaj Samuel připraven. Dosky. Kadlec. Holcer prodloužil, Trávník! Až nakonec vyrovnává Šašinka. Netrvalo to dlouho a Slovácko konečně dává gol Fenerbahce. Výborně zapracoval Trávník, jen koncovka mu nevyšla 100%, míč se odrazil do místa, kde byl připravený Šašinka a ten už srovnal. Tady myslím si, že Trávník prostě odvádí v celém utkání velice precizní práci, opravdu ve spoustě soubojí velice účinně si počíná, tady jsme to viděli a on vlastně byl ten, který připravil tuhle už jako tutovku pro Šašinku, který teda musíme říct, že ze štěstím to dal, protože nějakým koníčkem neuvěřitelně, teď to uvidíme ještě jednou, to vlastně netrefil, ale... Trefil balon do země, ale dobře to dopadlo. Se štěstím, tak to je bez kritiky jako... Ale jedna odměna pro fanoušky, který ten gol si určitě zasloužili. Ale zároveň důkaz, že to jde. Zároveň ale se musí bránit. Tak jako při výpadu Brumy. Tentokrát je Šimko úspěšnější než Dursun. Tomič. Petr Žela. Tomič. Prudký centr nakonec srazil Lemos. Ale takovýhle fotbal si pochopitelně dáme líbit ze strany na stranu. No, hlavně Slovácku se podařilo trochu tím rychlým přechodem roztrhat tu hru a roztrhat takovou tu kompaktní obranu, aspoň na chvíli. Ljovinu v dlouhý balón, Kadlec. Neúplně přesvědčivý zákrok Binder, míč mu sklouzl po pěsti. Tak na to, jakou má postavu a převahu ve vzduchu, jako úplně neuvěřitelně nejistý zákrok. To mohl podle mě chytit do obou rukou úplně v pohodě. Takže sebevědomí tak velký nebude. Ne, tohle není faul, jasné gesto hlavního rozhodčího. Dursun, jenom že vyhrál lavičkový souboj, ale rovnou přiťukl do běhu Gülerovi. Jo, to je prostě Dursun, on není moc elegantní, ale je to strašlivě účelný, ta práce je rychlá a je velice platný hráč ve výborném pohybu a úplně spojený kombinačně se zbytkem týmu. Je pravda, že balon do sprintu mu nemá smysl dávat, protože to se nerozběhne, ale všechny ostatní aspekty hry útočníka splňuje. Výborně, Kadlec. Šašinka, těžký balon. Jo, ale to prostě bylo dobře. Jo. Od Kadlece Šašinka nebyl daleko od toho, aby mu míč zůstal na špičce a to by nás bavilo ještě víc. Hmm.
Rusun. Na zem ho poslal zákrok Daníčka. Tentokrát musí Michal Kadlec nabrat rychlost zpátky. Bruma. Juksek. Kres. Dursun. Dvojí střídání se připravuje, možná trojí dokonce na levice Fenerbahče. Do hry půjde Zajc, Filip Novák. Předpokládám, že ještě někdo, ale to všechno až poté. Milan Petr Žela čekal, že rozhodčí odmává, odpíská a tím pádem Slovácko přišlo o balón. Jo. Tohle byla chyba. Teď to Milanovi neseplo. Ale do skimu ano. No, Samuel se rychle vrátil. Dosky ho odrovnal. Fotbalově odrovnal, myslím, Güler. Tohle nebylo těžké pro Nguyena. Tomič. Dostal balón zpátky od Trávníka. Jo, ale prostě pochválil bych Slovácko tady za pokus o průnik. Tomič je aktivní v druhém poločase. Střídá se i na straně domácích. Připraveni jsou Reinberg, Kalabiška. Také Michal Kohut. Odchází Patrik Šimko. Myslím, že Ljoven půjde dolů. A Dan Holzer. Kalabiška půjde nahoru jako útoční hráč na levou stranu. Tak vlastně začínal v ligovém fotbale. A teď ještě trošičku diskuze, kdo by měl z hřiště eventuálně odejít na straně Fenerbahče. Čarovat přijde Emre Mor, ten se předvedl jedním gólem i před týdnem v Istanbulu. Takže dole je Bruma. Ze hry bude také Crespo, toho nahradí Zajc. Tak nemilá zpráva je, že horší hráči nepřišli, no. Protože takový Fenerbahče nejsou. A Filip Novák místo Perese. Abychom ještě měli prostě nějakou motivaci, tak prostě pořád mě zajímá ten koeficient. Ale to myslím, že tuhle motivaci mají hráči Slovácka, taky chtějí vyhrát. To je dobře. Šest nových hráčů na place, uvidíme, jak se to projeví. Kadlec vystoupil proti Dursunovi, ale již předtím byl odpískán nedovolený zákrok na Zajce, slovinského fotbalistu, který přišel z Empoli v roce 2019. Pak si střihnul ještě hostování v Janově, ale zase se vrátil do Istanbulu. Petr Žela. Tahle přihrávka na Kalabišku projít nemohla. Ale jako ta kázeň teď, ztráta míče Rossiho a prostě veme za to dva, čtyři, šest hráčů a prostě mažou za míč sprintem, jako.
Kalec. Kalabiška se neprosadil v souboji s Osem Samuelem. Takhle s tím se málo kdo dneska prosadil. Emre Mor se zapojil do hry. Lemos. Juksek. Zajc. Lemos a jeho nákop na Dursuna. Zase Dursun prostě vyhrává souboje, podrží balóny, to prostě je tak platný hráč, že... No, on je jednak vysoký, 190 cm, ale jednak tu váhu bych odhadl tak na 5,680 kg. Zajc. Otevřela se levá strana Rosy. Výtečně. Výtečně to udělal Daníček. A když se hodně snaží přesvědčit hlavního rozhodčího, tak se mu to nedaří. Ja, takže by si to úplně vymyslel, možná tam mohla být ještě nějaká taková ta dodatečná teč. Netroufám si tvrdit tady odsud, opravdu ne. Přiblížili se bouřkové, možná dešťové mraky, tak jsem zvědav, jestli bude hřiště pokropeno. Já jsem to tady zažil naposled. Jo, ale to se pak nehrálo. Myslím, že se zbytek zápasu neodloží, kdyby začalo kapat. Kadlec. Zpátky k Filipu Novákovi. Dobře tělo od trávníka. Míč ale zůstal u Rosyho. Tomič může hrát. Šašinka. Salajho trošičku. Přistrčil. Šašinka si... Ale to nechal líbit. Tohle, ať je to jak chce, tak Šašinkovi prostě přičítám jako uhraný míč, ale přál bych mu jich daleko víc. Jako myslím si, že prostě ten rozdíl na jednotlivých postech zrovna Dursun a Šašinka, přestože se mu podařilo střelit branku, což je skvělý, tak prostě ta účelnost a ten výkon, ten rozdíl je velký. No. Dosky, krásné přenesení hry. Centra všem trefil Lemose a je to vele šance pro Michala Kohuta. Ale tam usedla. Jen škoda, že šla takřka do středu brány. Ještě jednou Kohut. Petr Žela fauloval, ale dvakrát to teď pořádně zaplápolalo před Bayreindirem. Jo, tak tohle byl velký závan. Krásně se Michal Kohut položil do rány. To byla to morda, ale bohužel doprostřed, no. Jo, drobná teč by neškodila. No ne, to ani Osaj Samuel nedá, nepak. Hodně to odehrál za QPR, tedy za Queen's Park Rangers v Anglii. Samuel 4 sezóny, 103 utkání. Předtím působil v Blackpoolu, také v nižších anglických soutěžích. Novák. Tohle bude pro Reinberka. Ano. Trávník. Další hezký křížný pas od Reinberka na Doskyho. Vynikající pas. Dosky se podle mě teď měl dočkat odpískání faulu, protože Samuel ho vlastně zalehával.
Tak Dosky mu se podařilo protáhnout nějak míč mezi Samuelem Osejem, ale nevím, rozhodčí byl blíž, my to máme hodně daleko, máme to 70 metrů, no. Šašinka dneska dohrál, bude si pamatovat tenhle zápas, protože dal gol Fenerbahce a myslím, že končí fyzicky vyšťaven a na jeho místo přichází Libor Kozák. To je ještě jednou ten moment, který si jistě Šašinka pamatovat bude. Odchovanec Baníku Ostrava, i když on vlastně začínal jako žáček ve Staříči a teprve poté přešel do Baníku. Dobře, Kohout. No, přidávka šla do offsideu. Kalabiška se musel zastavit. Zajíc jenom k Tomičovi. Kozák. Kohout. Petr Žela. Trávník ještě stačil, ne, nestačil míč odehrát předtím, než balon přešel čáru. Ale povedlo se to Slovácku trošku zbláznit. Už bych řekl, že taková u poslední čtvrt hodinu se nedá říct, že by Fenerbahce úplně kontrolovalo hru, tak jako to bylo v tom předešlém průběhu zápasu. Lemos má zdravotní problém. Mám pocit, že už proto se dříve začal připravovat Gustavo Henrique. Henrique hrál v základní sestavě v prvním utkání na postu stopera. No, skácel se v době, kdy se vlastně nehrálo, ale už předtím signalizoval na lavičku, že už dál těžko bude v zápase pokračovat. A Enrique jde na plac. Ale pochválil bych Slovácko od začátku zápasu až doteď vlastně se daří mu udržet určitou intenzitu hry a dostávat Fenerbahce pod tlak a to bych řekl, že je základ prostě toho s nima hrát nějakou aspoň částečně vyrovnanou partii nebo chvílema je přitlačit. Špatný výkop. Bohužel Kozák míč nestačil zpracovat. O chvilku později se seznámil s tvrdostí Xeka Kalabiška. Dosky a po něm už Kohout hrát nemohl. Ještě má co si vyříkat s Osem Samuelem. Tak mají na něj trošku pivku hráči Slovácka, ale hráč je to nesmírně silný a kvalitní, to musíme uznat. No ale z tohohle dlouhého vazování před chvílí se podařilo právě Kadlecovi krásně prodloužit míč dozadu. I tentokrát mohl vzniknout závar po té, co domáci vyhráli první souboj po vhazování. Následně ovšem Kohout fauloval. Ale je to fajn v tom, že najednou opravdu cítíte, že borci Slovácka to berou tak, že mají proti sobě 11 fotbalistů, žádný zázraky. A chtějí se s nimi poprat. Zatím je to plichta. Výhra by pochopitelně zdejšímu klubu slušela. Byť by
v tom poměru, který by eventuálně nastal 2-1, neznamenala postup, ale určitě důležitý moment. A Rajber dlouho čekal, co udělat s míčem, takže mu ho vyfoukl Jiksek. Mor. Daleko, daleko do Rusinovi. Rossi už nestačil zasáhnout tak, aby míč udržel ve hře. Teď ovšem jsme měli štěstí, protože Emre Mor měl spoustu času a teď tu přihrávku zazděl úplně. Ne, já myslím, že se dopustil hrubosti vůči spoluhráči, protože dal Dursunovi míč do běhu. Dobře Kozná. Předskočil Salaje. Tomič. Petr Žela. Je to zbrklý hodně, no. Ale když se podíváte na hodiny, 77 minut a Milan Petržela patří mezi hráče, kteří se nezastavili dneska na place. 40 na krku a ono mu to běhá. Ne, Petržela hodně motivovaný hráč a dneska bych ho cenil, protože prostě jako jeden z mála nebo častěji se snažil si nabrat míč a prostě být nějak aktivní a fungovat směrem dopředu. Kalabiška, jenomže Enrique mu skřížil cestu. Žela. Trávník. Chtěl ještě vrátit Milanovi Petrželovi, ale zase je z toho break a Mor má před sebou dost volného prostoru. Rossi. Včas proti němu vystoupil Reinberg. Zajíc nespracoval. No, výborně to zavřeli teď hráči Slovácka. To byla otevřená situace a tam za to vzali a... Já nevím, jestli jsi si všiml návratu Michala Trávníka, který si dal bazén přes celé hřiště od vápna k vápnu a pak byl důležitým prvkem v defenzivě. Tohle už je ovšem Milan Petržela. Vybojoval rohový kop. Jo, je to nahoru dolů. Líbí se mi, že prostě trošku teď mám pocit, že hráči Slovácka mají větší motivaci, že Fenerbahce to chce trochu dohrát. Takový ten tempo fotbale, jak prostě domácí se snaží jít rychle nahoru, takže úplně je to Turkům nevoní. Ještě půjde do hry Lincoln, Enrique. Však jsme si ho užili před týdnem, pokud jste sledovali zápas Slovácka v Istanbulu. Předtím ještě rohový kop, odvrátil Dursun, dosky. Nebyla úplně marná, původně si dosky nelajsnul ránu z voleje nebo half voleje. A bohužel si to tím prvním dotekem nenabral úplně dobře, musel se pro míč před střelou trochu vracet, ale prostě aspoň je to zakončený, i tak se dá dát gol. Dneska Arda Güler nepředvedl asi úplně všechno, nebo ne asi, určitě. Co má v rezervoáru a ve své fotbalové zahrádce? Byl to takový ten podhrot, hodně mladý hráč. Rozhodně má velký předpoklady a velkou kapacitu, i když dneska to jeho umění nevedlo k brankám. Kozák, Trávník. Dobře, Trávník taky, Trávník, Petržela, dosky mě baví a jsou vidět, Kadlec výborně vzadu.
nakonec je z toho odkop od brány Fenerbahce. Tisíce diváků se přišlo podívat na dnešní zápas. Jo, teď ty odražený balony prostě... Slovácko je v těch posledních, já nevím, 20 minutách v lepší reakci a získává míče. Tomič. Že by to zkusil? Škoda. Na tu zapomenout. Novák ve spolupráci s Lincolnem. Dursun. Chytrý hráč, no. Chytrý hráč. Míč si vede tak, že prostě ho má pokrytý tělem totálně a hledá nějakou možnost a jakmile je atakovaný silnější, tak upadne. Tak dlouhý balon na Rossiho, to by Slovácku nemělo vadit. Výborně to udělal Novák, prostrčil na Zajce, 35-násobného slovinského reprezentanta. Morse vymknul z kontroly Kohuta, poté byl faulován. Ještě si půjde zahrát Siďavský, tak jako v prvním střetnutí Fenerbahce se dostane v průběhu druhého poločasu na hřiště. Odchází Michal Tomič a už před 3-4 minutami jsem si všímal, že si protahuje špičky, asi už ho brali křeče. Ale no, abych se dostal třeba k Filipu Novákovi. Tady si člověk uvědomí, v jak vlastně kvalitním mužstvu Filip Novák hraje a jaký jsou na něj nároky, prostě herní a vůbec jako v nadstavbě. Takže pokud prostě by byl v základní sestavě, tak rozhodně je to hráč, který prostě musí mít dobrou úroveň. Protože prosadit se Fenerbahce do sestavy jako nebude vůbec jednoduchý. To prostě není špatný hráč. Ale s tímhle to už moc, no, chtěl jsem říct, si neudělal, ale stihl ještě míč na hrací ploše. Ale jako to je nadstavba, že jo? Prostě... Krajní obránce vyrazí, zpracuje balón, prostě v timingu, funguje dopředu, dozadu. Siňavský, Trávník, no trošku do špeku Reinberkovi, ale dopřed to dopadlo. Mám pocit, že tohle je nejaktivnější muž Fenerbahce dneska. Další
Kalabiška nakonec míč nezískal. Kadlec, který se dostal až na pravé křídlo. Nemusí nějak spěchat zpátky. Dobře Kozák teď vybojoval míč. Ale už se k němu balón znovu nedostane. Ale dosky to nemyslel úplně špatně. Jako to byla taková hodně nezvyklá přihrávka takhle to poslat do náběhu, ale Kozák to k tomu měl tak 3-4 metry ještě. No. Vidíme, jak Žežus Rosimu vyčinil, že se nenabízel Novákovi. Prostě takovýhle detail prostě si hned vyříkávají Turci. Osaj Samuel. Mor. Dokázal odcentrovat, ale i na druhou stranu to bylo hodně prudký a vyšší centr, než by bývalo bylo zdrávo. Ale to, jak prostě Mor si nabere míč, jenom dvakrát naznačí zlehka a prostě si udělá tím prostor na center. To... No jo, ale pro každého beka je to černá můra, když na něj jde Mor. Krátké, velice rychlé nohy. Nesmírně rychlé změnění těžiště. Kohout. Petr Čela, dosky, jo. Kartička, to by měla být kartička pro Mora. Ale taky, dosky, ano. Velká pochvala, prostě v dynamice normálně to nabere, cítí, že má krok navíc, tady prostě Zidanovka jde zatím po kresi míč, správně, jako to si myslím, že je jako hodně zajímavá posila pro Slovácko. No na to, že je tady ve Slovácku 14 dní s cestou, tak musím říct, že zapadl velice dobře. No, hlavně taky od trenéra Soukupa skvělý scouting a tip a pokud bude prostě dávat takovýhle informace na takovýhle hráče, tak ať je sem posílají. A to ještě třeba dodat, že určitě má dosky zatím problémy s komunikací, protože česky asi nemluví, nevím, jak je na tom s angličtinou. Řekl bych, že spíš jeho dorozumívací řeči bude němčina logicky, když je vlastně celý život žijící v Německu a v Rakousku. Tak uvidíme. Trávník nebo Kohout? Daníček tam měl takovou skoro bitku s Lincolnem. No Daníček neuhýbá. To je stará známá věc. Pořád to pokračuje. Kohout neobstřelil zeď. Škoda. Škoda zpracování, protože už to vypadalo, že se Reinberg dostane do dobré pozice. Ten centr vůbec nebyl špatný. To je prostě ta precizní práce, nám to musí zůstat na té špičce a pak prostě je to výhoda, no. Dursun se ještě tak na dálku povídal s lavičkou Slovácka. Martin Svědík měl pocit, že to Dursun chytil ve hřiště ještě, ale to nerozklíčujeme. 5 minut se bude ještě hrát. Dobře. Daníček získal díky svému úsilí míč pro Slovácko. Ale je vidět, že s přibývajícími minutami jako by to ze Slovácka spadlo a celkem je to zajímavý a začínají jako minimálně ve hře dělat soupeři problémy. No. Mor se sice dostal před Kadlece, ale balón má u nohy levý obránce, respektive dneska stoper. Siňavský.
neprostřelil Enriqueho. Reinberg. Zajc. Ne, nic. A tím pádem se dopředu zase může podívat Trávník, který po těch změnách, které nastaly v sestavě, se posunul na levou stranu záložní řady, ale tentokrát vlastně ani on sám neví, jestli střílel nebo centroval, nebo co. Já si myslím, že střílel, ale tady volil špatný řešení, tam byl Kozák a Kalabiška, myslím si, že i Kadlec tam byli v náběhu a že prostě tam měl chvíli, kdy to mohl poslat poměrně přesným centrem. Už je jasné, už vlastně hodně dlouho, že žádná taková fotbalová svatojánská noc plná zázraků se tady konat nebude. Ale na druhou stranu pozitivní zprávou z dnešního utkání je to, že hráči Slovácka si dokázali, že hrát se dá vlastně s každým, i když dnes trenér Jesus hodně postřídal sestavu Fenerbahce, ale pořád jsou to skvělí fotbalisté, ať se na hřiště dostal kdokoliv. A tahle konfrontace je jenom užitečná pro další zápasy, už třeba pro ty v konferenční lize, když se zadaří. Já souhlasím, že pro Slovácko prostě to, že dokázali chvílema hrát vyrovnaně a prostě pozlobit Fenerbahce, že to je obrovská jako motivace dopředu, cenná zkušenost a věřme, že prostě tu konferenční ligu dají, no, že i tenhle zápas jim v tom pomůže. Ještě čas na jeden útok domácího týmu. V problémech Daníček. Nic moc jiného mu nezbývalo. Reinberg dostal balon ke Kadlecovi, dosky. Prohnal Michala Kadlece. Ten si ovšem poradil na výtečnou. Kalabiška. Ale od Kadlece prostě paráda, jako v 93. minutě takovejhle sprint a s doskym tam prostě se dostat do pokutového území, klobouk dolů. Diváci tady na stadionu tleskají svým fotbalistům. Ti uhráli remízu, snad už to teď mohu říci, se slavným Fenerbahce, ne 1-1, jen se
Člověk musí trošku postesknout, škoda, že takový výsledek nepřinesl první zápas, ale tam byl rozdíl opravdu daleko, daleko větší. Dneska bych to hodnotil tak, že trenér Svědík může být spokojen s tím, že jeho svěřenci podali daleko dospělejší výkon. Myslím, že je toto pravé slovo. Více si věřili, i když první poločas ještě přinesl momenty, kdy se nechali zatlačit, překvapit. Ale především ve druhém poločase hráli poměrně vyrovnanou partii s velkým favoritem. Ne, já si myslím, že si to šli normálně s nima rozdát. Opravdu je honili po celém hřišti, věřili, že když budou v dobrý intenzitě, takže se jim někde dostanou na kobylku, kde prostě bude prostor. Snažili se jít rychle nahoru. Jako kvalita práce s míčem individuální a prostě v herní vyspělosti byla vidět, ale musím říct, že Slovácko odhodila takovou tu nedospělost nebo jako tu bázlivost a to mě potěšilo. Dobré je, že se také někdo z hráčů Slovácka trefil. Dneska to byl Jan Kalabiška, když vyrovnával na 1-1. I když si myslím, že problémy s útočnou hrou se budou muset řešit tady na Slovácku. Spokojně pojedou tady odsoutí hráči Fenerbahce. Neprohráli a můžou se těšit na Evropskou ligu. Myslím, že by bylo jenom a jenom užitečné, kdyby Slovácko dosáhlo základní skupinu ligy konferenční, protože každý takový zápas vás někam posune. Ať to je proti jakémukoliv týmu, protože ten, kdo už se do Evropy, do nějaké základní skupiny té či oné soutěže dostane, no tak to nebudou žádná bečka. Ne, to já si myslím, že to nebude vůbec nic jednoduchého, ať potkají kohokoliv, tak prostě budou muset minimálně dnešní výkon zopakovat a budou muset být ještě nebezpečnější a projevit i větší kreativitu směrem dopředu. Ostatně třeba Fenerbahce právě minulou sezonu hrálo v konferenční ligu, narazilo na Slávy a byly to zajímavá utkání, byla to zajímavá utkání, tehdy s úspěšným koncem pro slávisty. Ale nikde není psáno, že taková utkání nezvládnou při té eventuální účasti v lize konferenční právě hráči Slovácka, protože nějaké to promile sebevědomí dneska mohli načerpat. Jo, já si myslím, že prostě ve chvíli, kdy jako by to odšpuntovali, nebo spadla z nich taková ta obava, nebo ten přehnaný respekt, tak najednou se ukázalo, že třeba se chvílema dá hrát s nima a toho soupeře znejistit. Podíváme se ještě na statistiky dnešního utkání. Na střely nakonec 5-3, pokud se bavíme o střelách na branku. Držení míče se o něco vylepšilo z pohledu Slovácka oproti původnímu poločasu. Dost faulů na jeden zápas, 19 nedovolených zákroků je poměrně dost. Ale důležité je, že Slovácko zremizovalo ten zápas. Myslím si, že diváci, kteří teď ještě tleskají hráčům na trávníku, mohou odcházet domů spokojení. Remizu 1-1 z Fenerbahce bude hodnotit trenér prvního FC Slovácka Martin Svědík. Pane trenére, vraťme se na úplný začátek zápasu, kde jste neměli prakticky nic v útoku. Čím to byla to zbrklost? Tak byla to, rozhodovala ta kvalita vlastně v práci s míčem. Já si myslím, že jsme měli výborný pressingový zóny, kde jsme získávali balony, ale ať už to bylo na vlastní polovině, nebo to bylo na soupeřové polovině, tak jsme lacino ztráceli balony, neudrželi jsme nic. Byli jsme málo odvážní a samozřejmě chyběla tam ta kvalita v tomhletom. Zbrkle jsme se těch balonů zbavovali a tak jako vlastně jsme měli v prvním zápase zbytečný respekt v obrané fázi, kde jsme soupeři nechali v 16 tolik místa, tak teď se to projevovalo zase v té útočné. Před koncem poločasu jste se ovšem minimálně Fenerbahce vyrovnali. A co se změnilo ve vaší hře? No právě myslím si, že přestal tam být ten respekt a přece jenom jsme některé situace vyřešili kvalitněji. Myslím si, že ten druhý poločas potom byl diametrálně odlišný od tohohle, že jsme přece jenom už měli víc ze hry a bohužel nás k tomu donutil ten gól, kdy jsme vlastně hráli trošku i víc na riziko. A víc jsme si dovolili v té útočné fázi, jenom škoda potom, že tady vidíte, že rozhoduje vlastně ta kvalita, že se rozhoduje v šestnáctkách vlastně, kde soupeř vlastně z jednu z mála akcí tak zakončí a my vlastně, myslím, že těch akcí jsme potom měli víc, ale bohužel se nám nepodaří vlastně třeba další akci zakončit gólem nebo nějakou přesnou finální přihrávkou.
Ta remíza znamená konec v evropské lize, přesto jak moc je důležitá z pohledu sebevědomí vašeho celku třeba do dalšího zápasu v evropské konferenční lize. Mimochodem Tetovo vede 1-0. Tak já myslím, že co se týká těch zápasů, je to obrovská zkušenost a my, ty hráči vlastně si dokázali zase diametrálně odlišný zápas od toho vlastně, co jsme hráli na soupeřově půdě. A tam mě právě vadilo, potom když jsem i viděl video, právě ten přílišný respekt, můžeme si říkat soupeř kvalita, ale my jsme nepodali optimální výkon, aby jsme to soupeři ještě víc nepříjemnili a aby jsme tam měli prostě lepší výkon na té soupeřově půdě, kde se vlastně už rozhodovalo o tom postupu, protože 3-0 si přivíst jakoby zvenku, to samozřejmě už bylo to, ale myslím, že tenhle ten zápas zase ukázal, že se opravdu dá hrát s každým, ale že je k tomu zapotřebí vlastně plnit ty úkoly, co si řekneme a hlavně nemít příliš. Bychom dali říct věkem, ale na druhou stranu oni hráli třeba jenom tady, takže jakoby ta zkušenost zase s takovýma zápasama není a jak říkám, pro nás to je obrovská zkušenost a my jsme moc rádi, že jsme se do té Evropy dostali a že vůbec takovýhle zápasy si můžeme zahrát. Ať v ní vydržíte co nejdále, díky. Děkuju, naschle. A zápas bude hodnotit také střelec jediné branky prvního FC Slovácka, Ondřej Šašinka. Ondro, nakonec remíza 1-1, tak pojďme k té vaší vstřelené brance. Tak tam byla vlastně, Michal Travník si tam nějak, myslím, zaběhl nebo za obranu a dobře to tam si pokryl balón a vystřelil a Keme se to odrazilo a popravdě, kdybych to trefil dobře, tak by to možná chytil, ale já jsem to trefil neúplně ideálně a možná proto tam skočilo, takže bych řekl, že štěstí. Každopádně vás to hodně nastartovalo, protože pak jste těch šancí tam měli docela dost. Jo, tak určitě i fanoušci k tomu pomohli a vždycky ono, jak je nějaký ten gól, tak se to vyznajecuje a chce přidat další a další. A remíza 1-1 znamená, že nepostupujete v evropské lize, přesto jak moc je cená pro vás? Tak určitě myslím si, že pro celé Slovácko uhrát remízu s takovým klubem já si myslím, že dobré a asi tak, no. Ondro, díky. Ale díky, mějte se. Naschvál. Tolik tady od nás všech, kteří jsme se podíleli na dnešním přímém přenosu. Ještě vám nabídneme pár krásných zpomalených záběrů a loučíme se. Mějte se pěkně a zase brzy naschledanou při fotbale. Naschledanou.